Seniori z Hradce Králové opět zavítali na festival Rock for People. Je skvělé, že už po několikáté můžeme se seniory navštívit Rock for People. Letos se vrátíme do 30. let a uslyšíme Ježkovy stopy a potkáme se možná i s Richardem Millerem. Považuji to za perfektní příležitost přirozeného prolínání několika generací. Energický orchestr Ježkovy stopy seniory doslova rozproudil a tak se zpívalo, tleskalo a slyšet byl i pořádný aplaus. Mezigenerační dialog se na festivalu povedl na jedničku. Někteří návštěvníci festivalu, o desítky let mladší, dokonce vyzvali seniory k tanci a tak se přímo pod jevištěm tančilo. Bylo to spontánní, tady jako paní jsem vyzval samozřejmě, protože jako mám taky babičku a jako my s babičkou vždycky si rádi zatančíme a jsem rád, jako, že v Hradci tady na tom festivalu to pro ty seniory mají takhle zařízené, protože je to krásné, jako, že musíme myslet na ty starší. No samozřejmě si to užívám, protože já mám vnuka podobného takhle, takže ten by taky tančil, tak jsme tančili. No. Seniori si festivalovou atmosféru užívali. Jim přejeme, ať se jim to líbí a ať ta hudba jim něco dá, no, nejenom takový to trdlání. Rock for People tak opět potvrdil, že je festivalem bez zábran, otevřený vozíčkářům i seniorům, kteří by jen těžko okusili festivalovou atmosféru.